Tak myslím si, že k nám přišlo pár zkušenějších hráčů. Samozřejmě vždycky to je na tom, jak si ten tým sedne, jak se sehraje. Sice ty přípravné zápasy teďka úplně nevycházely, ale myslím si, že ten potenciál je velký do sezóny. I'm enjoying it so far. Team's good. Zatím si to tady moc užívám, kluci z týmu už jsou fajn a opravdu výborní jsou fanoušci. Jsou tady i zajímavé možnosti, jak se rozvíjet, dobré zázemí, je to tady v Evropě ale trochu něco jiného, než co znám ze Severní Ameriky. Co se ale fanouškovské podpory týká, blíží se to vysokoškolskému hokeji u nás. Zatím je to tady pro mě jenom parádní. As far as fans go, but everything's great so far, yeah. Myslím si, že každý rok tím, že většina toho týmu zůstává, tak ty zkušenosti se nabalujou. Určitě se plnou učit z minulých let, kdy nám utíkaly zápasy v posledních minutách, v posledních třetinách a tomuhle se vyvarovat. Vím, že vždycky záleží na těch výkonech, že nikdy není určená jednička, dvojka, takže prostě budu se snažit chytat, co nejlíp to půjde a abych těch zápasů zase si vysloužil co nejvíc. To nikdo neví, ani my hráči nevíme, samozřejmě s námi na lidi chodí, takže je to čistě na jen tohle. My nechceme moc koukat na to, na pohodový umístění, nechceme přemýšlet nad tím, že se chceme vyhnout jenom baráži, chceme prostě hrát, co nejlíp to půjde a na co nejlepší umístění a říkáme si pozitivně, že chceme hrát playoff a prostě co nejlepší umístění do playoff.